Tak jo, zdravím dámy a pánové, dneska to bude velký hoříšek, protože já jsem si pro vás připravil vlog, jo, první vlog ze zamku, z mojho prvního YouTube kanálu. Pokud by se vám tady ten vlog líbil, tak zanechte like a tak jo, boys, jdeme na to. Z jedné vzácné místnosti do další vzácné místnosti, opět kvůli těm stěnám. Tady tentokrát máme pravý francouzský brokát, který pochází z druhé poloviny 18. století. A možná jste si už všimli, že tato místnost je situována v jednom, nebo takhle, byla vybavena tak, aby vlastně reprezentovala jeden rod, který u nás dlouhou dobu vládl. To znamená, že já se vás zeptám na moji první otázku. Koho můžeme vidět na této Olympiádě vlevo, myslím? Marie Terezie. Správně. A hned naproti vidíme jejího manžela Františka I. Štěpána Lotrinského. A tady bude moje druhá otázka. Kolik Marie Terezie měla se svým manželem dětí? 16. Tady se někdo na to připravoval, tak já nebudu děláme to 16 dětí a jednoho z těch dětí můžeme vidět tady. Já bych se na sebe je to Josef II, známý jako císař reformátor. Jo. No, jak jsem vám říkal, že celá tato místnost je vybavená v habsburském stylu, tak jsem trošičku lhal, protože tady to dva páni s Habsburkama nemají naprosto nic společného. Ten pán, který je uprostřed vyobrazený, tak to je velmistr řádu právě v té době, kdy vládla Marie Terezie, tedy druhé poloviny 18. století, a právě on nechal tuto místnost takhle vybudovat. Celý ten nábytek a vybavení té místnosti pochází z vídeňského stylu, taktéž z druhé poloviny 18. století, aby to pasovalo právě s tím, že to je věnované té Marie Terezii a tomu habsburskému rodu. No a tento pán, ten Karel Ludvík, já jsem si teď předběhl, Karel Ludvík se jmenuje a jste někdo odsud, aspoň jste místní? Super, takže znáte určitě Karla Studánku. Říká vám to něco. Právě po tomto pánovi je Karlova Studánka pojmenovaná. A ten malý chlapec uprostřed portrétu první místnosti, tak Maximilián II. Je tam Maximiliánův praven, takže už si můžete dát dvě dohromady. Maximilián II. Pokud se díváte za sebe, tak budete to krásně celé Habsbursko Lotrinský. A právě v této místnosti mi sluší něco více říct, protože on je tento zámek velmi důležitý. Takže začnu tak, že Evžen Habsbursko Lotrinský, jak už nás vypovídá, tak byl šlechtic, měl hrozně moc majetku, měl toho hodně, ale paradoxně se zajímal o to nejvíce potřebné, co toho měl nejméně. A protože měl opravdu hodně majetku, tak ho hodně rozdával, protože ho moc nepotřeboval a dával těm nejvíce potřebným. Proto ho ti nejvíce potřební měli rádi a často také ho heroizovali, protože to bylo tady něco jako hrdina, kterého vlastně oni měli rádi a obdipovali. On byl slyšet a vidět, když to řeknu takhle moderním stylu, jako žijeme dnes. Kdybychom vyšli na nějaký koncert, tak je dost možné, že my ho potkáme, protože on se účastnil hodně kulturních akcí, takže ho šlo prostě vidět, šlo slyšet a lidi to milovali. Bohužel potom po první světové válce, kdy se československý národ vybral, že nad sebou nechcí Habsburky, tak nosit příjmení Habsburg, on jako Evžen Habsbursko-Lotrinský, byl trošičku problém. A najednou lidí, jenom kvůli tomu, že na to habsburské příjmení začali se nedívat nějak skrz prsty. Takže on si to všímal a viděl, že najednou ta láska k němu a ta jeho láska k němu vlastně vyvrchala. Přestože on je měl rád, tak on se rozhodl, že udělá takové silné gesto a že se vlastně zdá svého šlechtického titulu, se přestane podepisovat jako Habsburg a tím pádem i tady tento zámek. To znamená, že to je takové smutné gesto, ale ukázal, že opravdu mu záleží na lidem než na majetku. Takže to je takový smutný příběh. A na odložení tady máme stříbrnou servírovací soupravu na stole, která pochází právě z doby, kdy tady ten Václav Evžen Habsburský pobýval. A pro zajímavost nám tady nechal i zavést elektřinu. To znamená, že my tady můžeme dobře svítit díky ní. Neměl žádnou manželku, žádný potomek? Neměl žádnou manželku ani potomek, protože ti velmistři řádu, oni drželi celibát. Oni se vždycky dělilo ze strýce na synovce, právě ten pán, který ti sdělil, Maximilián, to byl jeho strýc. A ten Maximilián potom, jak vlastně pasoval svému synovce, tak to byl taky jeho strýc. Takže to bylo vždycky do strýce, to jsem nechcel. Jak jsem na začátku říkal, tak u nás na zámku, bohužel tady fungovala už nacistická armáda, československá armáda,
A v této místnosti původci nic moc neříkají, se to jenom prochází, ale já jsem si našel dvě takové zajímavosti. Pokud se podíváte do tlu, tak napravo a nalevo u toho plotu uvidíte takové dvě malé hnědé střížky. Vidíte to všichni? Jo. Napravo a nalevo plotu. Tak tyto hnědé střížky, to jsou zbytky protileteckých bunkrů, které tady nechali vybudovat nacisté v 1940. A zajímavost dvě, jak jsme si říkali, že celý ten zámek je dokola klubová výseč. Já jsem to právě samozřejmě. Kdybych vám řekl, že před 150 lety to vzniklo před 150 lety. Protože tady vlastně ten místnosti, když se nic nezbylo, tady se hrálo divadlo, se tady hrála muzika. Důkazem toho je, že když se podíváte na to, tak tam vidíte takové dvířka. A v těch dvířkách tam právě se dávala ten muzikant, co dával právě muziku, co tady se dělo. No jak tady přišel ten Arcelor, že ten byl celý zámek vlastně ublíbil a tak jako jediný z těch volic, to opravdu každý den si mám takový výbal. To znamená, že když tady bylo nikdo, tak se řekl, že to je škoda, tady mít takovou bílou prázdnou místnost. A protože se to ublíbil, tak to musel trošku reprezentativně dělat ten zámek a včetně celého zámku nechal i právě tuto místnost trošičku vylepšit. Dělal to z toho takový krásný sál a ještě pro zajímavost, pokud se podíváme na to, tak ten celý sál je a když se díváte na hlavu, tak se budete všechny to jsou ze Slezského skla. Že se ten měsíc ze skla vánocí, proto takové na filmě. A protože jsme to známku, tak máme nějaké logice největší. Jo. To je komnata. To jsem blbá logika, co? Máte rádi hazard, tak jste v místnosti správně, tady se, jestli máte slova, náctily karty, ukazem toho je stůl, který vidíme před námi. Jsou tam karty a to znamená, že je to karetní stůl. A v té poloze, ve které ho teď vidíme, tak on je ve složené poloze, pardon. A v té druhé poloze, ve složené poloze, můžeme vidět u stěny napravo, to znamená, že tady je složený a tady je rozložený. A jak jste si všimli, tak tenhle nábytek je dvoubarevný. A tomu se neříká, že je dvoubarevný, říká se tomu, že je vytarzovaný. To znamená, že můj pojem vytarzuje, to znamená, že když se do původního materiálu, máte to, může objekt, který tam nepatří, cizí objekt. V tomhle případě svět patřilo. A tímhle vlastně vynikne ta unikátní práce z toho cizího objektu. Produkujeme produkty vytarze a příklad na český. Nástěnná obrazárna, tak se jmenuje tato místnost. Proč? Máme tady obrazy a tato místnost je jako jediná jednobarevná, protože obrazy nejlépe vyniknou na jednobarevném pozadí. A máme tady obrazy od jednoho autora, François Boucher. Tento François Boucher byl velmi stěný malíř své doby. Totiž byl malíř za doby francouzského dvora Ludvíka XIV. A byl velmi ceněný a proslulý tím, že maloval právě portréty slavných osobností a nejvíce také i výjevy lidí, to znamená, že ve zkratce maloval lidi.
nic jiného. Za svůj život ale udělal 2 výjimky, že namaloval něco jiného. A jednu z těch výjimek, jak jste správně uslyšeli, máme tady, je to ten obraz s květinami. To znamená, že tato výjimka, kterou on udělal a namaloval, tak máme u nás na zámku Krumtále a proto tento obraz patří z nejvlastnější opravdu, co tady máme. Jo, já jsem se chtěl zeptat, pokud mu dál, ale já vám to řeknu tady. Tak já se vás zeptám, jestli náhodou někdo to neví, co to je ta malinká myšlička tam. Na drobáky. Na drobáky? Na drobáky to není, ale to je fajn, to někdy použiju, to je vtipné. Používalo se to jako privátko. Oni totiž tehdy znali tabák, ale oni ho nekouřili, nebo většina. Oni ho cucali, nebo cucali švíkali, respektive. A stejně, když švíkali tabák, tak to je aromatické. Aby to bylo řečeno. A když máte ten tabák v kuse, tak potom máte vlastně nutkání se ovlivnout. To znamená, že proto vymysleli tu malou věcičku. Je to jednoduché, logické, nechtěli si poplivat vlastně ty oblahy jako velice. V této místnosti hrál čas úplně největší roli, protože dříve, jak tady byla často malovaná asi v 19. století, tak byste si doopravdy připadali k zahradním salonům. Vy jste v zámku, vy jste vyšli ven a jste v zahradním salonu, to znamená, že tato místnost sloužila jako relaxační místnost, tady se často chodili vlastně nějak odpočívat nebo relaxovat. Bohužel už to tady ta barva trošičku vyhledá, ale myslím si, že pokud byste tak přimhouřili oči, tak si dokážete představit, že jste někde v zahradě. My teď budeme procházet tou nejobávanější místností z pohledu průvodce, protože tam máme velmi úzké prostory a jsou tam ty lampka. Jak jsem se bavil, zbraně tak já jsou funkční, takže jak jsem se bavil, pozor na ty lampka, abyste se nějak nedotýkali, velmi citlivé. Začne to tam opravdu řvát, já opravdu nevím, jak se to domínám, a je to hodně na vás. A co jsem ještě chtěl říct, ono se to kolikrát hodně, i když je třeba průvan, takže takhle moc je to cítí. Vidím, že máte batohy, tak prosím, abyste se sundali a dali si je před sebe. Protože on to láká, že když stojíte, tak vy vlastně nevíte, že jako ten batoh máte. Když budete třeba fotit nebo natáčet něco, tak uplatně nebo lamko, kdybyste ukazovali, já taky sám, to radši ten výklad říkám tady, protože když na něco ukazuju, tak ale tam úplně spustili. No, to je hodně citlivé, to je hned začínáme. Takže já jsem tady, abyste to potom, protože nás nemá, tak si to můžete pomaličku. Budeme procházet loveckou zbrojnici. A tu loveckou zbrojnici jako většinu prostoru na zámku vybudoval ten arcivévoda Eržen. Skolotinský. To totiž vášnivý zvědatel a také hlavně vášnivý lovec. Proto na pravé straně uvidíme pušky válečné a na druhé straně uvidíme pušky lovecké. Já sobě doporučuji, pokud budete procházet, tak na pravé straně začíná police a na levé straně té police je intenzovaná zbraň, která je vlastně intenzovaná s konopem. To je si ještě na té dobré. A to jsem se vlastně uvědomil, že tady máme, jak vidět ten lukostřel tady vlevo dole, tak nalevo toho lukostřelu, tak máme něco, na co se vám někdy zeptám, když se na to vzpomenu. Co si myslíte, že to je? Ještě někdo má nějaké. Co přesně? Nerozfukovat oheň? Ne. Paní to správně dohodla, je to vlastně prachovnice, do toho se dává prach a je to intenzované sladký od jelena, tak to je taková zajímavá. Jedna paní jednou řekla, že to je musí na nápoj. Taky no. Lopatka jelena. Ale to je ještě na tom koně. My se ní nacházíme v ložnici velvyslance. Pamatujete si toho Maximiliána doleva v místnosti? Tak on si náš komentářský zámek natolik oblíbil, že tady spal pouze jednou. A tím místní obyvatelé mu takhle postavili tuto postel. A tady ve mě návštěvníků říká, že ta postel je hrozně malá, že se tam nemohlo vejít. A tím pádem, že byl určitě malý. A já tady musím vlastně říct, že oni tehdy spali v leže tak jako dnes. Oni spali v sedě. Oni totiž věřili, že pokud si lehnou a usnou, takže jim třeba například něco zaskočí, takže takhle si vždycky snažili přechytračit tu smrt tím, že budou sedět nebo spát.
A další logický argument, jak to můžu ještě vyvrátit, je, že ten antropologický vývoj člověka trval na řadu let. To znamená, že lidé před 200 lety mohli být o 30 cm nižší nebo vyšší. Ale v této místnosti já se nejvíce povídám o tomto novobarokním oltáři. Vy jste byli na Sumici? No, kdysi. Tak tento novobarokní oltář, on je původně ze Sovice. Ze zámkem nemá nic společného. A vy jste tady říkala, že Sovinec dvakrát vyhořel. To je pravda. No, já vím, že jednou, to, co vám tam říkali, možná, že teda víc ne. Dvakrát vyhořel. Ale tam potom byla taky nějakou dobu nějaká lesnická škola, ne? Nebo ne? Je to možné, to Sovinec. To nevadí. Sovinec dvakrát vyhořel a právě tento novobarokní oltář byl v Sovětě celou tu dobu. Teď jenom připomenu, 90% z toho je zničeno. On přežil úplně oba dva ty devastující požáry. A my ho máme tady, asi už podaří toho neba, že to tady je. A já mu rád vlastně říkám, že to je naše taková relikvie u nás na zámku, že to přežilo vlastně 2 devastující požáry. A tady ta věcička uprostřed, ta dřevěná věc, vidíte to všichni? Šata. Prosím? Šata. To je paravat a kolovrat. Ne, já myslím to ještě předtím, tam má. Tak. No, to blbě vidím, to je kolovratem. Ono my se teď máme takže to je takové, my tam máme takové, to je asi kusem, je to dřevěné a já tomu říkám, že je to vyzouvátor. To je totiž vynález z té doby. My jsme teď procházeli loveckou zbrojnicí a do lovém neodmyslitelně patří do lovecké holínky. No a ty lovecké holínky se hrozně blbě směnávají. Proto oni tady chytré hlavy se dali dohromady a vymysleli tuto věcičku. Cítíte do těch madel na boku a jednoduše tu holínku dáte dolů, a vytáhnete nohu, tak se z toho vysměne. Ale spadne. To tam máte ty madly. Věcička, která je nalevo od skříně, tak to není DJský pult, ale to je záleží. Je to, chybí to jenom. Moje nejoblíbenější místnost. Je to jednoduché, protože tato místnost ona se nezdá, ale má obrovskou symboliku. Tady vidíme, že to jsou nástěnné obrazy. A když vám řeknu, že ty obrazy se malovaly na prostoru, to znamená, že to je nejde prostě namalovat, tak to je taková jedna zajímavost. A ta druhá zajímavost, kterou mám ještě raději, je to, protože když se podíváme na ten obraz, tak vidíme, co tam vidíme. Jsou tam 3 ženy a uprostřed je strom. Nic zvláštního, ale pokud se podíváme na druhou stranu, tak vidíme úplně stejný obraz, ale v zrcadlé poloze. Vidíme tam úplně stejný strom, ale otočený na druhou stranu. A kolem jsou 3 muži. Už ne 3 ženy, ale 3 muži. Opět, na druhé straně nahoře vidíme les, uprostřed vidíme vesnici, a co vidíme na druhé straně? Okolo opět les, a uprostřed tam vidíme nějaký potok a tam je nějaký obsající zajíček. Tady vidíme 3 psy, v zrcadle vidíme co? To je taková vtipná kočka a od té kočky napravo vidíme malý park a tady je samotná starší rodina. Já říkám, že odešel do války ten pán. Ne, on popává řeku. Nebo to budu říkat, to je my se nyní nacházíme, možná čas oběda. Jo, no, tak to jsme to přesně stihli. Tady jsme se vyměřovali oběd, nacházíme se v jídelní tabuli. A nám jsem tady tam se připravoval. Ale co bude dneska, co byste si dali? Jo, by si to ještě Svacíčku, tak to řekneme vecíčku. Asi půjdem. Co to dělá, tak se to podívá. Za sebe. Tvar, kterou se říká Potom je to Google, sporty celá záležitost. Já se vždycky další celá takový mají knižky do tam. Doufám si, že Eflády jsou všichni viděli na zámku České republice, nebo jinde ve světě. Ale určitě se neviděli, že myslím si, ale určitě na zámku České ale ty Eflády máte kde. Říká se, že je z domu? vůbec nevěděl, že jsme viděli svatý. Bylo to velký sál. Ono to tak je tak okem, většinou se lidi ale je to tak hezky postavené. Ale pro zajímavost, to je to přípravný jídel. Pamatujete si ty původní majitele, ty páni z Vrbna, co tady měl ten hrad? To, když se podíváte na podlahu, tak uvidíte tu nejvzácnější. Nejstarší podlahu, co tady máme, ještě z 16. Oni chodili
No je to neuvěřitelný, ale je neuvěřitelný to dřevo. Že v tom... Že to drží? No. My to takhle... Říkáte 16. století? My totiž většinu těch věcí, co tady máme, tak musíme chemicky ošetřit. Ono by se jinak nedožilo, například budeme procházet knihovnou a tam taky každý svazek musíme chemicky. Co se o to dobře stará? Určitě na to nějaké vymožnosti. A protože už tady jde světlo, že mi tady nešlo, tak to teď můžu ukázat krásně. Tady máme takový vybledlý. To není vybledlý, ale to je původní výmalba, která tady kdysi byla. A když se tato místnost restaurovala, tak i restaurátoři řekli, že tady nechají takovýto obdélník, aby se návštěvníci mohli vychutnat, jak tady dříve vypadalo. A de fakt vidět, že ti restaurátoři se drželi ten původní. Pamatujete si tu kytarzi? Teď se můžete podívat, to tady tady máme krásně, tady je to tak stolený, tady a já si nevím, jestli tady budu bavit o tomto čistinku pěkání. Protože tohle je opět další generální nástroj. My už tady dnes máme falešná, ale tohle by se dalo předkázat. Proto sloužuje vlastně takový termostat. Protože když vidíte ty dřevěné, to vypadalo to slovo, ty dřevěné prkna, které takhle máte, kdybyste je dali k sobě, tak vlastně to teplo drží za sebou. To znamená, že to teplo skrz tu místnost nejde dál. Ale když to vidíte v téhle poloze, nebo ještě kdybychom tu vrchní otočili, tak teplo jednoduše jde dál do místnosti. Takže opět další geniální vynález té doby, akorát mi přijde trošičku zvláštní, že to je ze dřeva. Takže... Ale takový jako něco, jakože regulator? Oni tím vlastně regulovali tu teplotu v té místnosti. Ale jsme tomu řekli termostat. Jo, já to právě říkám, že to je takový termostat. Žaluzie. My se nacházíme v klasicistním salonku. V období klasicismu, to je, si pamatujete, takové to, jak byly ty velké bílé paruky, například období Madame Pompadour, tak to je klasicismus. A opět pro klasicismus typické toto privátno. Už nemusím vysvětlovat, už to víte. Právě v této místnosti bych se vás zeptal, co to je, tak metodika nemusíte, už to víte. Všem vám dám jedničku. A tady je krásně vidět v té místnosti. My tady máme takový malinký přístrojek. V tom přístrojku tam právě máme tu teplotu, tam vidíme 22 stupňů, ale vedle toho máme 55% vlhkost. To znamená, že v této místnosti nebo v ostatních místnostech musíme kontrolovat ty teploty a vlhkosti, protože, jak jsem říkal, tady, že to musíme fakt hlídat. A trošičku se nám tady ty stěny právě kvůli tomu rozpadají. Co jsem se tak díval, tam vždycky napsané nějaké číslo, a musím si evidovat, jakože kolikrát to je, a když se to hlídalo, tak se Myslím, že se tam píše to ta švíra, jestli se zvětšuje nebo ne. My se nacházíme v římském salonu, určitě by se poznali sami, protože když se podíváme na ty stěny, tak vidíme zvířky a vždycky ale to nejzásadnější, co tady máme, je pár to, na čem stojíme. Prostě si všimněte, že jsme celou dobu až sem vlastně celou dobu vrzali. A tady je to podlaha byla navržena tak, ale co je takové zajímavé, je, že vlastně ta podlaha je tady od 19. století opět velmi vlastně už dá se říct, že stará. A přestože tady byly nacisté, československá armáda denně tady projde přes stovky návštěvníků, tak mi přijde, že to je fakt jako zajímavé. A obdivuhodné, že toto podlaha neustále nemůže. Ale právě se teď můžete vyzkoušet. Tady u nás v knihovně máme něco málo přes 30 000 svazků knih, to by mohlo někomu třeba stačit. A většinu právě z těchto svazků tady nechal dovést Arcveura Evžen. Teď vám napovím, jak poznat, že se jedná o jeho knihy. Například v této polici, úplně vpravo vidíme ty modré knihy a nahoře je takový písmenko tiskací E.
To znamená, že Evžen si to podepsal, je to moje, nešahejte na to. Pokud bychom hodně hledali, tak mezi těmi 30 000 svazky bychom našli i jiné písmena, takže tady není všechno jenom od Evžena. Ale, jak jsem říkal, 30 000 svazků knih, nejčastěji v angličtině, v němčině, v latině, v francouzštině. Máme tady i arabštinu a máme tady celkem 15 svazků v češtině. Říká se, že mezi těmito 15 svazky máme i Boženu Němcovou babička. Jakmile si knihu prohlédnete, tak prosím za mnou do tohohle výkladu. Protože tady uvidíme takový první prototyp dnešního gauče nebo křesla. Říká se tomu šézlong. To znamená, že jednoduše na šézlong se lehlo. Mohli jste u toho relaxovat. A když už ležíte, tak vám doporučuji tu knihu, která je napravo od toho, protože to je takové ležící čtení, má 31 kg, úplně ideální, ale má pouze 291 stránek. Je tak těžká protože se jedná o ručně vázaný papír a o cože se v té knize píše, je to stručná historie habsburského rodu do 19. století. To znamená, že třeba ještě někde druhá edice. Tou páčkou otáčeli, tak by vlastně celý ten model rotoval, včetně té země a té družice měsíce. To znamená, že mi to přijde už teď jako hrozně super, že tehdy věděli, jak se to všechno rotuje. Takže tohle se mi hrozně moc líbí tady. A ta druhá věc, co tady máme napravo, tak to já se zeptám vás, co si myslíte, že to je? Jako tady toto? Ano, tady toto. Něco to měřilo. Co to měří? Pas? Nějakou vejšku. Pas? Pas to nebude. Vejšku. Má to kolečko rozubený. Já to mě. 3, 2, 1, jmenuje se to sextant. Jo, to se totiž používalo jako... Proč to neřek? Jsem si vzpomněl. A my jsme... A víte, čemu to aspoň slouží? Ke slunce. Věděl jsem to. Já to řeknu. Kdybyste věděli, co víc, tak vy můžete opravit. Používá se to hlavně na jako lokace na moři. Lokalizace. To znamená, že oni podle hvězd, slunce a postavení toho, oni vlastně, jak motýl nám tady bylo tu, oni nám vlastně určovali, kde se momentálně na tom moře nacházíte. Kudy mají kamany. My nyní budeme procházet na arkády, takže si můžete tady v tom průchodu vyslet ty návleky. Poprosím vás, abyste byli opatrní, tady máme opět takový malý schodek a tam ještě takový delší, tak ať nespadnete skrz ty arkády, protože tam máme hodně malý plot, tak si dávejte pozor, abyste se o to třeba ani neopírali. Určitě jste si všimli, že jsme hrozně moc kamen uvnitř zámku, ale málo kdo si všimne, nebo vlastně se nedá všimnout, kam se přikládalo. Tam totiž nikde nebyl prostor a opět je to geniální, oni se nechtěli udělat nepořádek uvnitř zámku a nechtěli rušit pánek. Tak proto z tohoto důvodu vymysleli takovéto malé dvířka a pokud se podíváte takhle skrz ty arkády, jak jsme prošli, tak uvidíte, že ty malé dvířka jsou téměř u každých těch dveří. Musíme poznat, tady je jeden sklad, na druhé straně druhý. Když to vrátíte návleky a máme knihu návštěv, tak si klidně můžete něco nasadit. Ano. Prosím? Tím autíčkem, který jezdí do pána, to se směrem. To jsem si nejezdil, tak to vám ale myslím, že tady je to zvláštní má. To byla škoda zase. A pokud vás něco zajímá, tak vám to z roku 1904, který má počátku 20. století. A to Ford. Prosím? Ford? Já myslím, že to je Fiat dnešní.
Tak je to možné. Znamená, že na tu dobu Nesedí na každou zámecké kapli a toto kapli tady také, nejdříve nestává, nejdříve nebyla plná, ale protože zahraniční se raději mohou a tato kapla je dělá za ten míčů, které můžeme vidět tam, míčů, to je Atlanta. Další 3 obrazy, které tady máme, to jsou toto je Tak děkuji, že jste se dodívali až do konce. A můžete na této videu zanechat like a odběr a pro dalších víc takových podobných vlogů zanech like, jo. A třeba za follow na mém Instagramu, který máš bio channelu. Tak děkuji ti, že jsi dokoukal až do konce a zase zatím ahoj.